jaký hovor jsem měla od vás? A já jsem volala ohledně letáku náborového k policii kraj Vysočina. Ano, ano. Ano. Já jsem se chtěla zeptat, tam uvádíte, ano, uvádíte určitý platy odivné a tedy. A to jako bych dostala, jen co bych prošla výběrovým řízením nebo náborovým řízením, nebo jak to tam je? Tam vlastně je plat při nástupu, včetně vlastně zvláštního příspěvku, příplatku. Potom tam je znázorněný plat po jednom roce, kdy vlastně přijdete ze základní odborní přípravy, tam se zvyšuje plat. Jo, a pak je tam průměrný plat. Aha. Jo, a na to odivné samozřejmě tam máte nárok, protože my vás musíme vystrojit nějakým způsobem, jo, tak abyste měla vlastně úbor jakoby policistky. A to je za těch 9125 korun, jako já dostanu, jako. Ano, ano, to je hodnota vlastně toho odivného. Jo, ale potom můžete vlastně čerpat to odivné. Aha. A ten náborový příspěvek minimálně 75 tisíc, co si mám představit? Ano. Ten je v čistém. Tam vlastně byste měla, když byste všechno splnila, veškeré podmínky k přijímacímu řízení, tak potom je půlroční zkušební doba. Tam je potřeba si o něj buď jakoby zažádat, nebo se jej vzdát a je tam podmínka sloužit u policie 6 let. A je v čistém. Aha, ale to tady nepíšete teda. Ty informace se říkají na motivačním pohovoru, jo, důkladné informace. Aha, aha. Jo, tam potom, když byste měla zájem, tak vlastně vy si musíte podat žádost uchazeče do služebního poměru spolu se strukturovaným životopisem, budete pozvána na motivační pohovor, který trvá 2 až 3 hodiny a tam vám je důkladně vysvětleno, co to obnáší, co obnáší přijímací řízení, jo, co obnáší vlastně potom, když už nastoupíte, základní odborná příprava a spoustu dalších informací, to by se asi na tenhle tak nevyšlo. Aha, dobře. A tady teda požadujete občanství, věk, bezúhonnost a jak je to fyzickou osobní zdravotní způsobilost k výkonu. A jo, politické strany, nevykonávat živnostenskou nebo jinou činnost. A jinak jiný omezení nejsou. Jakoby tam... No, omezení, jo, to je na každém jednotlivci, jo, já nevím, co v rámci třeba té prověrky by mi tam mohla jakoby vyskočit u vás, jo, to já nevím, to já vlastně v průběhu toho přijímacího řízení můžu zjistit. Aha, dobře. Jo, jo, tam, jo, jakoby, dá se říct omezení, jo, omezení může být spousta, jo, tam to jsou podmínky pro přijetí. Dobře, to se my tam požadujeme. Takže tady jo. To pro absolvování základní odborné přípravy je to 25 850 Kč, tak kolik to má každý po tom roce? Přesně, přesně tak, akorát tam je potom možnost, kam byste byla vlastně zařazena na určitý útvar, tak tam změní zvláštní příplatek na každém útvaru. Jo, může být těch 5 000, ale může být třeba 7 000. Jo, podle toho, kam byste byla zařazena. Aha, dobře. Jo, to je v rámci toho už vlastně, až byste věděla vůbec nástupní místo. A já jo, takže to se čitatečně s každým uchazečem jakoby zvlášť. Dobře, ale ten podstav je velký teďka, že jo? Podstav nevím, jestli je velký, ale určitě nabíráme do služebního poměru stále dál. Jo, dobře, dobře. Tak jo, takže dostavit se nebo vyplnit tu přihlášku tak, jak teda to je uvedeno? Můžete na stránkách policie, kdy si podáte žádost uchazeče do služebního poměru spolu se strukturovaným životopisem, anebo to můžete poslat mě na e-mail. Záleží na vás. Jo, dobře, ten jsem tady našla, teda u toho taky. Můžete i tam. Dobře, tak já děkuji. Jo, když byste cokoliv potřebovala, já vlastně vás povedu tím přijímacím řízením, takže určitě se mnou můžete spojit. A můžeme to konzultovat, jo, i v průběhu toho přijímacího řízení. A ten věk ještě, jako je tady od a je tam i do, nebo ne? Věk od 18 let. A do? To bych se musela podívat do zákona, tam je to přesně stanovený jakoby zákonem o služebním poměru. A to nevíte, teda teďko, no kdy to je? Zlady to teďka vám to neřeknu, Zlady, ale když chvilku vydržíte, podívám se. Dobře, děkuji. Jo, vydržte. Mhm. Slyšíme se? Ano. Tam je rozmezí vlastně do 65 let, ale vy vlastně máte nárok potom na výsluhu vlastně, jo?
takže vy můžete vlastně jít dřív, dá se říct, jakoby do důchodu, to záleží na vás. No, já jsem si myslela... Vlastně plnit psychologické a fyzické testy i lékařskou prohlídku, musíte mít vlastně v pořádku po tu celou dobu. Já jsem spíš myslela to, jestli to není omezeno ten nábor věkem, jestli to není třeba do 45 let jako ten nábor. Jo, ten nábor, no tak tuto informaci nemám. Jo, tam je to na posouzení služebního funkcionáře. Jo, zda přijme do služebního poměru, nebo nepřijme nějakého důvodu. I třeba jako jo, ale 60 let. Omezení. Jo, rozumím. Omezení, jakoby takhle, že bych měla pokyn nějaký, tak to nemám. Aha. Jo, ale ze zákona je to vlastně do těch 65 let. Jo, ale samozřejmě veškeré vlastně to přijímací řízení za vás přijme do služebního poměru je na posouzení vlastně pana ředitele. Dobře, tak jo. Schválení. Jo. Dobře. Tak jestli potřebujete ještě nějakou informaci? Já myslím, že to je všechno. Tak já vám mnohokrát děkuji. A... potřebovala, tak určitě zavolejte. Dobře, děkuji. Dobře, taky děkuju. Mějte se pěkně. Na shledanou.